Ta přednáška je nazvaná Milníky, milníky kosmologie. A milník, tím se rozumí vždycky nějaký předěl v našich znalostech, v našem chápání světa. A vlastně já z celých těch dějin kosmologie jsem vybral 4 nebo 5 okamžiků, které znamenaly úplnou změnu našich názorů na to, jaký vesmír je a jak funguje. Když hovořím o milnících, tak si vždycky vzpomenu na příběh, který mi vyprávěl jeden pohraničář, jak kuriózně kdo si utekl z republiky za doby těžkého komunismu, kdy 2 lidé oblečení do dělnického šatu s kyblíčky s bílou barvou v blízkosti celnice natírali patníky a měli výdrž, natírali tam týden, takže si na ně každý zvyknul a všichni chápali, že patří k té celnici, až tak jednou natírali a prošli na druhou stranu. Takže to byl pro ně taky takový milník v jejich životě. A my si budeme povídat teda o těch milnících, které se týkají kosmologie. Vůbec to slovo kosmologie, nevím, jestli tušíte, co má společného třeba s kosmetikou, ono to zní strašně podobně. Je tam společný slovní základ kosmos, což znamená řád, krásu. A to je přenesené jak do toho vesmíru, kde je to spíš řád, ale také krása, tak do té kosmetiky samozřejmě. Začal bych takovým přehledem toho, jaký dneska máme názor na to, jak vesmír vypadá. A v podstatě na vodorovné ose je 13,7 miliard let existence našeho vesmíru. Dneska víme, že vznikal z malé, husté oblasti, která byla plazmatem z hlediska fyziky. Plazma je 4. skupenství hmoty, ve kterém jsou narušené atomární obaly a elektrony jsou volné a tím pádem to plazma je vodivé a reaguje na elektrická magnetická pole, což normální plyn nedělá. A jestliže v plazmatu se pohybuje elektromagnetické záření, tak to elektromagnetické záření je vázáno na ty nabité částice a příliš mnoho nelétá. Ku příkladu plazma z naší blízkosti je vnitru našeho Slunce a v tom centrálním termojaderném kotli, když vzniknou fotony, které pak unikají k povrchu, tak standardním plynem by prolétly za 2,2 sekundy k tomu povrchu. Ale tím, že se prodírají plazmatem, uletí několik centimetrů, jsou zachyceny tím plazmatem, pak letí zase zpátky, jsou vyzářeny do náhodného směru. Takhle se to opakuje a oni náhodně putují a trvá jim to 100 000 až 1 000 000 roků, než se dostanou k povrchu. A vůbec už to není ten foton, který vzniknul v centru v tom termojaderném kotli, ale je to nějaký vzdálený potomek toho původního fotonu. A úplně stejně to vypadalo v tom počátku vesmíru, kdy vesmír byl v plazmatickém skupenství a světlo bylo vázáno na látku. Což znamená, že nemohlo nijak uniknout, ulétlo malou vzdálenost, bylo znova zachyceno, přesně jako je to v tom našem Slunci. A ta perioda, kdy bylo světlo vázáno na látku, ta je znázorněna tou bílou látkou plazmatickou a to je to, čemu říkáme velký třesk. Velký třesk končí tady tou ostrou hranou, to je 400 000 let po vzniku světa a po tom velkém třesku nastává to, že se to záření oddělí od látky. Vlastně velký třesk končí tím, že plazma se změní v normální neutrální plyn, že se formují atomární obaly. Ten vesmír ochladnul natolik, že se vytvořily atomární obaly a to světlo se uvolnilo. Tehdy to bylo opravdu světlo, ale o tom si ještě povíme. Pak následuje takzvaný temný věk vesmíru, to je tady ta temná pauza, kdy v tom temném věku vlastně to světlo bylo oddělené od látky, ta látka samotná potemněla a v tom vesmíru byla tma. Ta tma byla od 40 000 roků, kdy skončil velký třesk, do 400 milionů roků, kdy se narodily první hvězdy a ty první hvězdy svým intenzivním ultrafialovým světlem opět ionizovaly látku. To je vlastně ta druhá hrana, zrod první hvězd. Pak se vesmír rozpínal. Rozpínal se takovou expanzí, která byla brzděná gravitačními silami, takže ta expanze má charakter brzděný.
Nicméně po zhruba polovině existence vesmíru v 5 miliardách let se to nějak zvrhlo a ten vesmír začal expandovat zrychlenou expanzí. A to je vlastně současnost, kdy ten vesmír expanduje zrychlenou expanzí a my ji pozorujeme v tuto chvíli WMAPem a Planckem. COBE už je družice, která nefunguje. Takže to je zhruba takový nástin současné kosmologie a my bychom si řekli těch pár milníků, které nás postupně dovedly k tomu, že ten vesmír funguje tak, jak jsem tady naznačil na tom prvním slajdu. Naše vyprávění začneme v roce 1917, kdy na východním světě měli úplně jiné problémy a v západním světě stavěli tehdy největší dalekohled světa nahoře Mount Wilson. Byl to 2,5metrový zrcadlový dalekohled. Později ho vystřídal velice známý Mount Palomerský dalekohled, který je nedaleko. Čili v roce 1917 se připravovalo to zrcadlo pro ten nový 2,5metrový dalekohled, který začal fungovat v roce 1919 a zcela změnil naše představy o tom, jak je uspořádaný svět. Tady se díváme na dobové záběry z roku 1917, kdy Američané to 2,5metrové zrcadlo, které vidíte v zadní části konvoje, převáželi nahoru Mount Wilson. Chápali to jako národní svátek, že budou mít největší dalekohled světa, takže zrcadlo bylo zabalené do amerických vlajk a posléze instalováno do už stávající kopule, kde vlastně první člověk, který s tímto novým přístrojem začal fungovat, byl Edwin Hubble. A Edwin Hubble byl nejenom vlastně první, kdo pracoval na Mount Wilsonu až do roku 1953, ale také byl první, který potom se díval tím Mount Palomerským dalekohledem, tím pětimetrovým. Takže oba ty velké přístroje vlastně byly pod jeho taktovkou. Toto je pohled na observatoř na Mount Wilsonu v současnosti. Pár snímků Edwina Hubblea, který v podstatě znamenal obrovskou změnu v našich názorech na svět. Pracoval na Mount Wilsonu do své smrti do roku 1953 a v podstatě k jeho objevům patří ty dva nejvýznamnější. První objev je někdy z roku 1924, kdy sledoval mlhoviny v naší galaxii, konkrétně velkou mlhovinu v Andromedě, a zjistil najednou, že ta mlhovina je složená z mnoha hvězd a nezávisle zjistil, jak ty hvězdy jsou daleko pomocí takzvaných cefeid a zjistil, že to vůbec není žádná mlhovina v naší galaxii, že je to úplně jiná galaxie, která je daleko za hranicemi naší galaxie. A toto nebyl jeho poslední objev, pak postupně identifikoval těch mlhovin, které nejsou mlhovinami, ale galaxiemi několik desítek a tím vlastně dokázal, že naše galaxie, naše Mléčná dráha není jedinou galaxií na celém světě a že takových galaxií je obrovské množství. V tom jejich výzkumu pokračoval a v roce 1929 zjistil, že všechny ty vzdálenější galaxie se od nás vzdalují. Zjistil to spektroskopicky z posuvu spektrálních čar. Tento objev je považován za klíčový, protože jestliže se od nás všechny ty galaxie vzdalují, tak to neznamená nic jiného, než že ten vesmír se rozpíná. Čili to je první velký milník v kosmologii. Do roku 1929 si lidé mysleli, že vesmír je statický. Od roku 1929 víme, že ten vesmír expanduje, že se rozpíná. Pokud bychom si to chtěli nějak představit, tak asi nejjednodušší představa je nějaká gumička, na které jsou nějaké obrázky nebo sponky, dejme tomu. A vy stojíte na jedné té sponce a tu gumičku natahujete a tím pádem se všechny ostatní ty útvary, ať jsou to sponky nebo cokoliv jiného, vzdalují právě od vás a dokonce tím rychleji, čím jsou dále. Což je zákon, který Edwin Hubble v tom roce 1929 objevil.
Na první pohled by se zdálo, že ten vesmír expanduje z toho místa C, kde jste právě vy, ale kdybyste se postavili na místo sponky na té gumičce v místě D, uvidíte to samý. Bude se vám zdát, že právě od vás všechno uniká, a kdybyste se postavili na místo E, uvidíte ten samý vjem. Čili to, že se nám zdá, že vesmír expanduje právě od nás, neznamená, že bychom stáli ve středu vesmíru. Stejný dojem by měl kdokoliv jiný, který by seděl někde jinde. Můžete si také představit obrovskou molitanovou houbu, která se rozpíná, a vy jste někde v jejím jednom místě. A opět uvidíte to samé. Všechny části té houby se rozpínají právě od vás. Tady je asi dlužno říci, že situace není tak úplně jednoduchá, jak se většinou dnes prezentuje, protože to, že ty mlhoviny mají velký červený posuv a že se od nás vzdalují, to už věděl Slipher několik let předtím, a dokonce Abbé Lemaître to publikoval správným způsobem, že to znamená expanzi vesmíru. Jenže to publikoval v belgickém periodiku, které nebylo vědeckému světu známé, a ten jeho článek zcela zapadl, takže dneska se to prvenství přičítá Edwinu Hubblovi, z čehož plné poučení musíte publikovat v časopisech, které čte svět, a ne v nějakých místních plátcích. Pojďme dále. Dalším milníkem, který s tímto souvisí, je objev takzvaného reliktního záření. Já se pokusím vysvětlit, o co jde. Jestliže přijmeme tu hypotézu, že vesmír expanduje, jak se zdá podle těch měření z roku 1929, která prováděl Edwin Hubble, no tak jestliže ten vesmír dneska expanduje, tak si musíme přiznat, že dříve byl menší, hustší a teplejší. A že měl teda nějaký horký počátek. A to, že měl horký počátek, to je velice závažné, protože to znamená, že ten vesmír je dynamický, že se mění, že má nějaký počátek, nějaký konec možná. A to je věc, která vlastně jako prvního napadla George Gamova, kterého máme tady, a který vlastně začal dělat takový model horkého vzniku vesmíru. Prováděl jednak výpočty, jak v takovém horkém vesmíru vznikaly prvky, a jednak výpočty, jak vlastně ten plazmatický vesmír se změnil ve vesmír z neutrálního plynu, jak se formovaly atomární obaly a jak se oddělilo záření od látky. S těmi výpočty mu pomáhali další lidé, především to byl Alfer a Hermann. A vypráví se, že při publikaci série článků o tom horkém vzniku světa, že Gamov tedy použil takový nečestný vtip, když on se jmenoval Gamov, což připomíná řecké písmeno Gamma, a v týmu měl Alfera, což připomíná řecké písmeno Alfa, tak si říkal, že takové zásadní články by měly vyjít pod trojicí autorů Alfa, Beta, Gamma, a chyběla mu ta Beta, takže přesvědčil Bétého, který dělal ale úplně jiné věci, který se zabýval termojadernou syntézou vnitru hvězd, aby se na ten článek podepsal, a tím vznikl článek trojice autorů Alfer, Bete, Gamov. Ale mezi tím pak vyšel ještě další článek, na kterém byl podepsán jenom Hermann a Alfer, takže asi ten Hermann nebyl nějak poškozen. Přesto prý údajně Gamov řekl, že Hermana několikrát vybídnul k tomu, aby se přejmenoval na Deltera, aby mohl být na tom článku také podepsán, a že to zavile odmítal. Co je na tom pravdy, to už se asi nezjistí, ale v každém případě tento vtípek se ujal a dnes se tomu modelu horkého vzniku světa říká alfa, beta, gamma model. To reliktní záření bývalo možno ho objevit už někdy po druhé světové válce. Oni sami s tím modelem přišli v roce 1948, kdy radarová technika byla na velmi vyspělé úrovni. Nicméně kosmologie jako taková ještě neexistovala, a jestli někdo přemýšlel o tom, jak vzniknul svět, tak ostatní vědecký svět ho chápal jako blázna a nebral ho příliš vážně.
A proto i výzvy Gamova, aby se hledalo jakési záření z počátku světa, které se oddělilo od látky na samém začátku, tak se tomu ostatní vědci zasmáli, ale nikdo samozřejmě nic nehledal v té době. A je to škoda, protože by se tím asi naše názory na svět urychlily. To záření bylo nalezeno až o mnoho let později, v roce 1965, čistou náhodou. Nalezli ho Arno Penzias a Robert Wilson, takovou to trichtýřovitou anténou, kterou vidíte. A ta trichtýřovitá anténa sloužila původně ke sledování telekomunikační družice Echo. Je to družice, kterou vypustila společnost IBM a která vlastně nebyla družice v dnešním slova smyslu. Byl to pokovený balón, který jenom odrážel pasivně to záření, které přicházelo na oběžnou dráhu. Nicméně v roce 1963 ta družice přestala fungovat a přemýšlelo se, co s tou anténou dělat, takže prošla rekonstrukcí a Penzias a Wilson s ní měli pořídit radiovou mapu oblohy na 7 cm, kde tato anténa byla nejcitlivější. No a při prvních testech té antény zjistili, že je tam obrovský šum, a ten šum se snažili eliminovat, zda nepochází z blízkých měst, to se ukázalo nepravdivé, zda nepochází z centra slunce, také ne, z centra galaxie, také ne. Zjistili, že ten šum je naprosto všesměrový a že přichází z celého vesmíru. Dokonce v té anténě sídlil párek holubů a oni si mysleli, že by ten šum mohl být způsoben tím hnízdícím párkem holubů, tak je strčili do této klece a poslali do New Jersey, do Bellových laboratoří, kde je zase vypustili a ty holuby se vrátili, takhle několikrát zapendlovali, než je zlikvidovali, ale tím to způsobeno nebylo. Ukázalo se, že to je to reliktní záření, ale zpočátku to nebylo vůbec jasné. Ten článek z roku 1948 Gamova a jeho kolegů, ten byl mezi tím dávno zapomenut, takže úplně nová garnitura teoretických fyziků se pokoušela vysvětlit, co by ten šum mohl být. Byli by s nimi Dickey, Peebles a další a zjistili, že by to mohlo být ono reliktní záření. A zda to skutečně je nebo není ono reliktní záření, to bylo rozhodnuto zase až o mnoho let později, v roce 1989, kdy byla připravena a vyslána družice COBE, což je zkrátka z Cosmic Background Explorer, výzkumník vlastně kosmického pozadí. A tahle ta družice byla zcela novým typem družice, která, aby mohla sledovat to reliktní záření, musela být chlazená, takže je to vlastně nádoba s héliem, ve které jsou ty přístroje. A nevědělo se, jak dlouho to chlazení vydrží, takže ten vědecký program byl našlapán do prvních okamžiků a ta družice splnila ty své vědecké úkoly během 8 minut letu. Je to dodnes nejrychleji splněný kosmický program, kdy zjistila, že opravdu to záření objevené, nebo ten šum objevený Penziasem a Wilsonem v roce 1965 je skutečně reliktním zářením. Přesně změřila teplotu tohoto záření 2,73 Kelvinu, proměřila spektrum toho záření, které odpovídá spektru absolutně černého tělesa a určila další jeho parametry. Naštěstí tato družice nepřestala fungovat a fungovala dlouhé 4 roky. A za ty 4 roky proměřovala vlastnosti toho reliktního záření a v roce 1992, 3 roky po svém startu, zjistila, že to záření není ve všech směrech stejně teplé, že v některých směrech je trošičku teplejší, v některých chladnější, což je naznačeno těmi barvami. Nicméně ten rozdíl teplot je strašně malý. Je to pořád 2,73 Kelvinu a liší se to až na 5/10 místě, ty teplejší a chladnější oblasti. V každém případě ale jsou to struktury, které tady byly na konci velkého třesku a z těchto struktur se později vyvinuly naše hvězdy, galaxie a to, co dneska vidíme. Že to jsou vlastně zárodky našeho budoucího světa a ten pohled na tyto fluktuace, to je vlastně pohled na konec velkého třesku.
Je to okamžik konce velkého třesku 400 tisíc let po začátku, kdy se to záření oddělilo od látky a neslo sobě informaci o tom, jaká ta látka byla. Jaké v té látce byly nehomogenity, tak to si to záření odnáší v sobě jako jakýsi prehistorický otisk a v tomto otisku je obrovské množství informací. Bohužel družice Kobe nebyla schopna tyto informace všechny zjistit z toho záření, protože družice Kobe měla rozlišovací schopnost 7 stupňů. A to bylo velice málo, neboť průměrné ty flíčky na této mapě takzvaných fluktuací reliktního záření, průměrné ty flíčky mají velikost 1 stupně. Čili nebylo možné vlastně zjistit podrobnosti, neboť ta družice neměla takové rozlišení. Nicméně možná bych tady měl říci, že to záření, když opouštělo látku, v těch 400 tisíc let po vzniku světa, tak to bylo světelné záření. Vesmír byl tenkrát teplý už jenom nějakých 5000 stupňů. Když říkám 5000 stupňů, tak je jedno, jestli Celsia nebo Kelvina, protože to se liší o 300, to už není podstatné v tom řádu. Ale v každém případě takto zahřátá tělesa vysílají ve světelném oboru. A to, že dneska je to v oblasti mikrovln a že to maximum leží na 1 mm, tak to je právě důsledkem expanze vesmíru. Jak ten vesmír expanduje, tak od těch 40 tisíc let do dneška se prodloužila ta vlnová délka toho záření z vlnové délky světelné z nějakých 600 nanometrů na dnešní 1 mm. Čili i na tom reliktním záření vlastně vidíme přímo expanzi světa, expanzi vesmíru, co se tady dělo a jak ta vlnová délka se protahovala. A protože toto je skutečně obrovský milník v kosmologii, který znamenal jednu jedinou věc. Do roku 1992, kdy byl pořízen tento snímek, docela veliká část fyziků odmítala teorii velkého třesku a snažila se vysvětlovat Hubbleovo rozpínání vesmíru nějakým jiným způsobem. A ten rok 1992, kdy byly pořízeny záběry fluktuací reliktního záření, což je vlastně pohled na konec velkého třesku, kdy se lidé přímo podívali na závěr velkého třesku, tak už nikdo neměl pochybnosti o tom, že velký třesk existoval, protože byla dokonce mapa toho, jak svět vypadal v době konce velkého třesku. No a protože jsou tyto experimenty natolik významné a byly obrovským milníkem v našich názorech na vývoj světa a byly jednoznačným potvrzením existence velkého třesku, tak autoři těch experimentů John Medr a George Smoot za to dostali Nobelovu cenu v roce 2006, tedy relativně nedávno. Připomínám, že ta družice, kterou navrhli, startovala v roce 1989. Čili je to většinou jsou ty Nobelovy ceny s obrovským zpožděním udělovány. Což je případ třeba dneška, kdy každý čekal, že letošní Nobelova cena bude udělena za objev Higgsova bozonu a byla nakonec udělena za kvantové experimenty, protože se to prostě procesně nestihlo zvládnout. Tak a teďko. Tak, další sonda v pořadí, která zkoumala reliktní záření, je WMAP, což je sonda americká opět. Není už to družice, která by obíhala Zemi jako Kobe, je to sonda, která byla umístěna do takzvaného Lagrangeova bodu L2, což je bod, který se nachází 1,5 milionu kilometrů za Zemí směrem od Slunce. A je to takový zvláštní bod, ve kterém se vyrovná přitažlivost Země, přitažlivost Slunce a odstředivá síla z oběhu té sondy kolem Slunce. Či do tohoto místa byla umístěna sonda WMAP, což je zkratka z Wilkinson Microwave Anisotropy Probe. A je to sonda, která měla výrazně vyšší přesnost než Kobe. Kobe jsem říkal, že měla úhlovou přesnost 7 stupňů. Tato sonda měla 0,3 stupně. Takže byla schopná proměřit mapu reliktního záření s podstatně vyšší přesností. A jako první historicky sonda
dokázala rozlišit skutečně ty jednotlivé fluktuace. Podívejte se, jak to vypadalo Kobe. Kobe jenom tušila, kde někde jsou nějaké zajímavé oblasti, kdežto WMAP je zmapovala velice precizně. A poprvé šlo udělat to, čemu se říká harmonická analýza. Je to vlastně něco podobného, jako když slyšíte zvuk a rozložíte ho do jednotlivých frekvencí. Tak z toho rozkladu do jednotlivých frekvencí, jak moc jsou zastoupeny, odborník pozná, jak ten zvuk vzniknul. Jestli ten zvuk vzniknul na kytaře, na bubnu nebo na nějaký rezonanční desce, pozná, jestli byla čtvercová nebo oválná, jestli byla ze zlata nebo ze železa. To všechno se v tom spektru dá poznat. A tady historicky poprvé byla data z té sondy WMAP, která startovala v roce 2001. Ta data se zpracovávala do roku 2003 a z té harmonické analýzy těchto drobných flíčků v reliktním záření se dalo vlastně poznat, jaký ten náš vesmír je. A oni ty výsledky slavnostně oznámili na tiskové konferenci dne 11. února 2003. A to je další takový přelom v kosmologii, protože kdybyste se jakéhokoliv astronoma zeptali 10. února 2003, jak je ten vesmír asi starý, tak by pokrčil rameny a řekl by vám, no tak něco mezi 10 a 25 miliardami let. A kdybyste se ho zeptali o den později, tak by vám vítězoslavně řekl, že to je 13,7 plus minus 0,3 miliardy let. Čili byl to obrovský skok ve znalostech našich, kdy najednou byly známy ty parametry našeho vesmíru velice, velice přesně. Přesně také se poznala Hubbleova konstanta, což je konstanta, která určuje, jak rychle ten vesmír expanduje. A přesně se také zjistilo, jaké má složení, že je v tom vesmíru pouze 4% látky složené z atomů, pak je tady 23% látky složené z temné hmoty a 73% látky složené z temné energie. O tom si ještě budeme povídat. Z toho reliktního záření, ne z té harmonické analýzy, ale z jiné analýzy, z takzvané polarizace, se dokonce poznalo, kdy vznikaly první hvězdy, že ty první hvězdy vznikaly 400 milionů let po vzniku světa, což se strašně dobře pamatuje, že jo? Protože velký třesk trval 400 tisíc let a pak byl temný věk a ve 400 milionech let začínaly vznikat první hvězdy. Ten první údaj, který oni oznámili na té tiskové konferenci, tak tam byla dvojka, 200 milionů let, ale pak zjistili, že v těch výpočtech někdo někde zapomněl zkrátit nějakou dvojku a v zápětí to asi za 14 dní opravili na správný údaj. Díváme se teď na nejpřesnější přístroj historie pro sledování reliktního záření. Je to evropská sonda Planck, která startovala v roce 2009. Měřila dlouhé 2 roky. V tuto chvíli je ještě funkční, ale už jí došlo chlazení, takže neměří už v celé oblasti toho mikrovlnného spektra, jak to bylo navržené, ale jenom na trošku delších vlnových délkách. A díváme se na skenování oblohy, ve kterém v mikrovlnném oboru od v podstatě desetiny milimetru do 10 milimetrů sleduje veškeré dění ve vesmíru, nejenom to reliktní záření, ale i záření galaxií, záření plynu, prachu, záření rodících se hvězd. A to všechno se dá od sebe odlišit a důvod toho, jak se dá rozlišit, co v tom záznamu patří reliktnímu záření a co závisí třeba hvězdám, je to, že ta sonda Planck měří v 9 frekvenčních oborech naráz. Čili to skenování, co jste viděli, se dělá vlastně tak, že z každého toho místa oblohy je 9 snímků na 9 frekvencích. A protože známe frekvenční průběh záření prachu, frekvenční průběh záření reliktního, tak je možné to počítačem od sebe oddělit. Čili v tom záznamu, který nám pořídil Planck, je obrovské množství informací a část je zpracovaná, není ještě hotová ta harmonická analýza fluktuací reliktního záření, k tomu se schyluje v tuto dobu. Proč vlastně lidé a vědci tak lpí na tom reliktním záření, na jeho poznávání?
protože v tom reliktním záření, právě v těch fluktuacích, je otištěna informace o světě, jak vypadal na konci velkého třesku. A jestli chceme pochopit, jak svět vzniknul, tak tuto informaci musíme umět rozkódovat. A na to nestačil ani COBE, ani pozdější sonda WMAP. A v podstatě, kdybychom si ve stejném rozlišení znázornili, co viděla COBE z roku 1989 ve vesmíru, tak viděla jakýsi obraz, kde byly obrysy nějakých struktur, nic více. Poté v roce 2001 následovala WMAP a ta už viděla, že ten obraz struktur v sobě skýtá určitě nějakou velice zajímavou informaci a v obrysech už bylo vidět, co ta informace asi tak je. A Planck byl vyslán proto, že jeho rozlišení je bezprecedentně nejlepší, je asi 20krát lepší, než měla WMAP, takže Planck je vlastně první historicky sonda, která nám ukáže, jaký ten vesmír opravdu je. Tady je to teda na této dámě, abyste si asi dokázali zhruba udělat obrázek, jak by obraz té dámy viděla, která z těch tří sond, a že jedině ten Planck vidí veškeré detaily, kdybych tady nekreslil dámu, ale bavili jsme se o fluktuacích reliktního záření, tak Cosmic Background Explorer po 4 letech pozorování viděl takovýto snímek, WMAP po 8 letech pozorování uviděl takovýto obrázek a Planck po pouhém jediném roce snímkování viděl takovýto obrázek. Čili to je důvod, proč ta třetí sonda, aby to rozlišení bylo tak dokonalé, abychom zjistili jemné detaily a přiblížili se třeba odpovědi na to, co to je temná hmota a temná energie, což je věc, která nás nesmírně trápí. Z Plancku pocházejí některé určitě zajímavé obrázky, na které se můžete podívat, třeba prach v mléčné dráze. Toto je snímek po 2 letech snímkování v mikrovlnné oblasti vlastně našeho světa. Je to snímek integrální, ve kterém je všech těch 9 oborů, ve kterých se snímkovalo, vlastně přeložených přes sebe. Takže tady vidíme, jak ty fluktuace reliktního záření jsou tady na tom pozadí, tak tady vidíme záření různých objektů, třeba velkého Magellanova mračna, které je v této oblasti, tak záření třeba prachu v naší galaxii. Je to teda nejúplnější obraz mikrovlnného vesmíru, jaký jsme dosud měli a v tuto chvíli se zpracovávají ty fluktuace reliktního záření a zjišťuje se, jak to s tím vlastně je. Tak to byl milník, který bych nazval poznání reliktního záření a poznání konce velkého třesku. Další milník se konal v roce 2000, to už se docela dostáváme do přítomnosti. V roce 2000 bylo po 6 letech nesmírně usilovných experimentů v CERNu objeveno kvarkové gluonové plazma. To je stav látky, jaký se ve vesmíru nacházel 1/100 000 sekundy po jeho vzniku. Je neuvěřitelné, že takovýto stav látky dokážeme vytvořit uměle. Ve skutečnosti protony a neutrony, což jsou ty běžné elementární částice, které tvoří atomové jádro, jsou složené. V roce 1969 se ukázalo, že protony a neutrony jsou složené z ještě menších částic kvarků. A každý proton a neutron má v sobě 3 kvarky. A ve vesmíru ty kvarky byly volné, v podstatě do 100 000 sekundy, pak vesmír ochladnul natolik, že se ty kvarky spojily právě do těch neutronů, protonů a dalších částic. A to je historicky vlastně poprvé, co ve vesmíru vznikla látka, z které my jsme vytvořeni. Vznikly první neutrony a protony. A to nás strašně zajímá, protože z těch jsme uděláni my lidé, z těch je uděláno Slunce, z těch je udělána celá sluneční soustava. Čili to, jak vznikaly protony a neutrony ve vesmíru, to je docela klíčová otázka o tom, jestli fungují ty naše představy o tom horkém počátku vesmíru. A v CERNu tedy 6 let experimentovali
v tom roce 2000, prosím, neexistovala Hadron Collider, čili nejsou to experimenty na tom dnešním obrovském stroji. Ten byl spouštěný v letech 2008 a opakovaně 2009. Bylo to na jiném urychlovači, bylo to na superproton synchrotronu. A na tomto urychlovači se po 6 letech experimentů podařil téměř zázrak, že nastřelili jedno holé jádro olova. Tyhle ty šedé kuličky, to jsou neutrony a protony, které tvoří jádro olova. Toto jádro olova urychlili na obrovskou energii a nastřelili na jiné jádro olova, které bylo statické. A tato dvě jádra, když se srazila, tak se uvolnila tak obrovská energie, že se celá ta látka zahřála na teplotu 10 na 12 Kelvinu, což je 100 000 násobek teploty vnitru Slunce dnešní. A celý se to stlačilo natolik, že hustota té stlačené látky byl 20 násobek jaderné hustoty. A to jsou přesně podmínky, které tady byly ve vesmíru, tu 100 000 sekundy po jeho vzniku. A za těchto pekelných podmínek se ty kvarky vysypaly z těch neutronů a protonů. A vytvořili vlastně tady to, co je tady naznačený barevně, to, čemu říkáme kvarkové gluonové plazma. Je to látka složená z kvarků a ještě části, s kterým říkáme gluony. Ty gluony, to je z anglického glu, lepit, je to jakési pojivo, které ty kvarky lepí dohromady. No a tato kvarková gluonová koule, která tam toho roku 2000 vznikla, ta samozřejmě velice rychle expanduje. Jak expanduje, tak se ochlazuje a v tu chvíli se ty kvarky pospojují po dvojicích a trojicích do elementárních částic. Takže přímo na tom můžeme pozorovat, jak vlastně vznikají ty neutrony, protony a další částice. Pravda, není na to moc času. Ta kvarková gluonová koule tam vznikla na kratičký okamžik, na pouhých 10 na minus 22 sekundy. Ale i to stačilo k tomu, aby se vlastně zjišťovaly vlastnosti tohoto této zvláštní formy látky a ty vlastnosti se zjišťují hlavně z produktů rozpadu, z toho, co z té koule potom uniká. Byl to zase velký milník v kosmologii, protože se ukázalo, že se kosmologie může přestěhovat do lidských laboratoří. A to je neuvěřitelné, že jsme schopni si vytvářet látku ve formě, v jaké byla zlomky sekundy po vzniku světa, si dokážeme vytvářet přímo v našich laboratořích. V tom roce 2000 se bohužel v CERNu začal přebudovávat urychlovač LEP na Large Hadron Collider, takže se s těmi experimenty skončilo. Ty experimenty se přestěhovaly do Spojených států, do Brookhavenské národní laboratoře na Long Island, kde je urychlovač Relativistic Heavy Ion Collider. A na tomto urychlovači ty experimenty pokračovaly nikoli s jádry olova, ale s jádry zlata, která se urychlila a narazila do sebe, opět vytvořila to kvarkové gluonové plazma a tam ho vlastně zkoumají dodnes. Dokonce jsem se v jedné knížce dočetl, že ho tam i objevili. Oni, když někde něco dlouho dělají, tak si to pak vezmou za své. Ale není to pravda, kvarkové gluonové plazma bylo objevené v roce 2000 v CERNu. A v tuto chvíli, když funguje Large Hadron Collider, tak se tam kvarkové gluonové plazma vrátilo. Large Hadron Collider má 4 detektory a jsou to detektory Atlas, CMS, LHCb a Alice. A právě detektor Alice je vytvořen proto, aby sledoval kvarkové gluonové plazma. A ten urychlovač Large Hadron Collider má nebo bude mít takovou energii, že bude možné sledovat stav látky, který byl ve vesmíru v čase 10 na minus 13 sekundy. Či posuneme se ještě strašně, strašně daleko na desetinu biliontiny sekundy, kdy budeme uměle vytvářet látku, která byla ve vesmíru v takhle krátkém čase. To si myslím, že je zasloužilý milník. Těm experimentům se záměrně říká malý třesk, protože velký třesk nám připravila sama příroda a malý třesk my opakujeme to, co dělala příroda v našich laboratořích. A trošičku teda špatná zpráva je pro astronomy ta, že v CERNu se dělá samozřejmě i jiný výzkum, že se tam zkoumají srážky protonů a to, jak fungují základní interakce. Asi jste slyšeli, že 4. července byl oznámen na Den nezávislosti objev Higgsovy částice. A protože se tam dělá i jiný výzkum, tak ta astronomie má vyhrazen vždycky poslední měsíc v roce.
čili 11 měsíců se tam honí protony v tom Large Hadron Collideru a ten 12. měsíc, prosinec, se tam urychlují těžká jádra a na detektoru Alice se sleduje kvarkové gluonové plazma. Je dobré si uvědomit, kam ten Large Hadron Collider může jít do těch 10 na minus 13. sekundy. Takže jestliže někde budete číst, třeba i ode mě, jak vypadal vesmír 10 na minus 20. sekundu po svém vzniku, tak to jsou velmi odvážná tvrzení a fantasmagorie samozřejmě. To je, co si myslíme, že by mohlo být. Ale pakliže někde uslyšíte, jak ten vesmír vypadal v časech delších než 10 na minus 13 sekundy, tak to už žádné bláznoství není. To je realita, která je ověřena našimi experimenty v našich zařízeních. Pojďme se na chviličku podívat do CERNu. Je to vědecké městečko na pomezí Švýcarska a Francie. Přímo ten urychlovač je pod dvěma státy. Ten hlavní urychlovač, Large Hadron Collider, má obvod 27 kilometrů a je uložený nějakých 100 až 130 metrů podle terénu pod zemí. A ten urychlovač má mnoho před urychlovačů. Jednak jsou to lineární urychlovače, které tady nejsou znázorněny. Potom je to proton synchrotron a pak je to super proton synchrotron a z něho teprve ty částice pak jdou do toho hlavního Large Hadron Collideru. A na tom super proton synchrotronu, na tomto urychlovači, bylo právě objeveno kvarkové gluonové plazma v roce 2000. Nebylo to teda na tom hlavním urychlovači. Dneska se ty experimenty konají na tom hlavním urychlovači a protože máme říjen, tak se můžeme těšit, že za dva měsíce se opět bude dělat v CERNu astronomie. Bohužel naposledy, protože, teda ne naposledy úplně, ale naposledy na určitou dobu, protože pak leden únor se poběží ještě experimenty s Higgsovou částicí. Na konci února se Large Hadron Collider zavře, ne z důvodu, že by skončil své poslání, ale z důvodu, že v tuto chvíli běží na poloviční energii. A předtím, než se pustí na plnou energii, tak je třeba veškeré systémy, veškeré magnety, všechno zkontrolovat a proběhne roční odstávka, v průběhu které se všechno bude inovovat, kontrolovat, předělávat a teprve v roce 2014 bude znova spuštěný Large Hadron Collider na dvojnásobné energii, na energii 14 elektronvoltů a ty experimenty začnou zase v roce 2014 znova. Čili v roce 2014, někdy v tom prosinci, až se zase bude udělat astronomické experimenty, tak historicky poprvé budou k dispozici takové energie, že se vytvoří ty stavy látky, které byly ve vesmíru 10 na minus 13 sekundy po jeho vzniku. Mám tady pár motivačních obrázků, jak to vypadá v CERNu. Ten hlavní urychlovač Large Hadron Collider je nějakých těch 130 metrů pod zemí, což je tady asi dobře na tom reliéfu vidět. Má tam čtyři hlavní detektory, detektor Atlas, detektor LHCb, detektor Compact Muon Solenoid a nás samozřejmě zajímá detektor Alice, ve kterém se sledují ty těžké jonty, jejich srážky a vznik kvarkového gluonového plazmatu a vlastně to jsou ty experimenty malého třesku. Už jsem říkal, že ty částice nejprve jdou do superproton synchrotronu, ten je trošičku výše, ten je jenom 50 metrů pod zemí a odsud potom sklouznou do Large Hadron Collideru. To je jedna možnost. A nebo druhá možnost, že jdou do útlumového členu a vygenerují neutrinový svazek, který pod zemí letí do Gran Sasso a tam pak sledují neutrina a dospějí třeba k závěru, že jsou rychlejší než světlo, jak jste slyšeli asi před dvěma lety. A pak se ukázalo, že tomu tak naštěstí není. Toto je snímek, který jsem pořídil v roce 2007, kdy stavba Large Hadron Collideru byla v plném proudu a díváme se na montážní šachtu, kterou se součástky spouštějí do té hloubky 130 metrů a dole se potom z nich smontovává detektor. Toto je pohled z hora dolů a pak jsem to ještě fotografoval z dola nahoru. Aha, a ten snímek tady nemám. Nevadí, toto je tunel Large Hadron Collideru.
jak to vypadá uvnitř. V podstatě ty modré segmenty, to jsou dipolové magnety, které zakřivují ten svazek protonů nebo těžkých iontů na té 27 km dlouhé dráze. Tady je ukázka stavby detektoru Compact Muon Solenoid. To jsme nad zemí, kdy se díváme na jeden ten prstenec detektorů. Víceméně tam ještě nejsou ty vnitřní části, které sledují hadrony a elektrony. Díváme se jen vlastně na myonové komory a supravodivé magnety. To je to červený. A toto je kolega David Břeň, který má 2,10 m. Takže si můžete udělat asi obrázek, jak je to veliký. Já jsem tenkrát unesen velikostí toho zařízení, říkal Davide, stoupni si tam, vezmi si do ruky zapalovač, ať podle něj pak můžu ukazovat, jak je to obrovský. A samozřejmě stačil on sám, ten zapalovač tam je úplně zbytečný. Tady se díváme na výpočetní středisko, ve kterém se zpracovávají data, obrovská chlazená hala s reky s tisíci počítači. Všechno to zase nespracovávají, těch je tolik, že se jenom vytipovávají zajímavá data, která pak jdou do toho finálního zpracování. Takhle to vypadá v těch recích. A tady se teda dělá ta současná kosmologie v takovýchto laboratořích. Takže vlastně dnešní kosmologie má dvě odvětví. Jednak se díváme do dálky, takovými extrémními přístroji, jako je Hubbleův vesmírný dalekohled, anebo si připravujeme ty extrémní stavy látky doma tady na Zemi v laboratořích. Tady se díváme na řídící halu, kam se vodí státní návštěvy, kde vlastně formálně každý z těch čtyř detektorů má řídící středisko u jednoho z těch čtyř stolů takhle na okrajích. A u každého toho stolu se řídí teda jeden experiment, u jednoho Atlas, do druhého Alice a tak dále. A pak je tady ten prostřední stůl, který vlastně je ve středu všeho dění. Že jo? Tam se nic neděje, že jo? Tam je to úplně zbytečně ten stůl, protože tam nikdo nic nedělá. Ale kdo se tam posadí, tak má pocit, že ve středu světa, že je nejdůležitější na celém světě, tak se tam vodí státní návštěvy a sem se vždycky posadí a tím mají pocit, že opravdu dělají to, co dělají celý život, že, jo, že řídí celý CERN. Tak, tady se díváme na věc, kterou jsem sem zařadil záměrně, protože většinou se mě lidé ptají, proč tečou tak obrovské peníze na takovýto výzkum a k čemu to je vůbec dobrý a jestli bude chleba levnější, to je ta oblíbená otázka. Odpověď je taková, že chleba samozřejmě levnější nebude a že z takovéhoto základního výzkumu, kdy jednak zkoumáme hrané fáze vesmíru a na těch protonech třeba zkoumáme, jak fungují jednotlivé interakce, jak funguje antihmota, tak je to základní výzkum, z kterého nikdy nevíme, co vznikne, ale vůbec pochopení toho, jak funguje látka, jak spolu interaguje jednotlivé části, je do budoucna devizou pro to, abychom pochopili, jak získávat další zdroje energie, které lidstvo bezesporu potřebuje. Ale je tady spousta nechtěných a vedlejších výstupů, které potom používá celý svět a i jenom kvůli těmto vedlejším výstupům by bylo dobré takovéto experimenty dělat, ale samozřejmě tady je prvotní to pochopení látky. A jeden z těch externích vedlejších výstupů, který tady byl, je, že celý ten CERN je obrovské pracoviště s mnoha urychlovači a s mnoha lidmi, kteří zpracovávají data a potřebují si ta data mezi těmi počítači vyměňovat. A tady vlastně byl navržen internet a ten protokol www, který dneska každý zná. A toto, na co se díváte, je historická mašina, která je nesmírně ceněná. Je to první internetový server světa, na kterém vlastně byla zprovozněna ta síť www přes tento protokol. Původně byl vystaven tento server na výstavě Mikrokosmos v CERNu, ale protože se o něj prali mezi Mikrokosmosem a výpočetním střediskem a zvítězilo výpočetní středisko, tak v tuto chvíli ho můžete vidět ve skleněné vitríně jako nejcennější exponát ve výpočetním středisku v CERNu. A
vlastně nebýt CERNu, nebýt výzkumu elementárních částic, tak bychom dneska určitě neměli internet, asi by později vznikly nějaké sítě, ale zřejmě úplně jiného typu. Čili to, že dneska každý z vás používá internet, tak ho používá vlastně výsledky výzkumu z CERNu. Tak, jedna z podotázek té dnešní přednášky je, jaký je náš vesmír. Takže je divnej, to je každému jasný, že jo? Protože je zvláštní a už jenom, když se díváme dalekohledem a vidíme všechny ty hvězdy, planety, galaxie, tak nás napadá otázka, jak to všechno vzniklo, jak to všechno funguje, jaký ten, to soustrojí vesmíru je. Jenže člověk je velice domýšlivý a v podstatě od počátku našich dějin jsme si vždycky představovali, že všechno běhá kolem nás. A ať to byly ty první názory, že hvězdy se otáčí kolem Země, čemuž tak není, nebo že celý vesmír se otáčí kolem Slunce později, což také tak není, nebo že naše galaxie je jedinou galaxií ve vesmíru, což také tak není, tak jsme si dlouho mysleli, že náš vesmír je složen z látky, z atomů, podobně jako naše zeměkoule. A ani tomu tak není. Naše látka podle současných znalostí tvoří 4% vesmíru. A z těch 4% jenom 1/4, to jest 1% celku, je svítící. Takže když se budete v noci dívat dalekohledem na oblohu a uvidíte hvězdy, uvidíte zářící mlhoviny, tak to je 1% celku. To, co nám zůstává skryto, je 23% temné hmoty a 73% temné energie. A to jsou další dva milníky kosmologie, objev těchto dvou entit, a tak si o nich povíme trošičku více. To, že bude ve vesmíru existovat nějaká forma jiných částic, než na který jsme běžně zvyklí, na to přišel už Fritz Zwicky ve 30. letech 20. století. On sledoval vlastně pohyby galaxií v kupě galaxií ve Vlasech Bereniky a zjistil, že ty jednotlivé galaxie se tam v průměru pohybují rychleji, než by odpovídalo gravitačnímu zákonu. A z toho usoudil, že v té kupě je více látky, než je pozorováno. On si myslel, že to je běžná atomární látka, která jenom nesvítí v té době. Dneska víme, že to běžná atomární látka není. A v podstatě ten vývoj pokračoval dál. V roce 1968 Vera Rubinová zjistila, že to též funguje na úrovni jednotlivých galaxií, že hvězdy na periferii galaxií obíhají rychleji, než odpovídá gravitačnímu zákonu nebo Keplerovým zákonům. A opět, jestli obíhají rychleji, tak by měli odstředivou silou odletět. Jestliže neodletí, tak je tam něco drží, nějaká další látka, která je tady navíc. Té látce říkáme temná hmota a je složena z částic, které jsou takové, že určitě neinteragují elektromagneticky. Kdyby interagovaly elektromagneticky, tak 100% je dokážeme zachytit, dokážeme je vnímat, protože naše tělo interaguje elektromagneticky a všechny naše přístroje. I to, že já tady stojím na té podlaze a nepropadnu se skrz ní někam do pekel dolů, je dáno tím, že mé tělo elektromagneticky interaguje s tou podlahou. Ta podloha je ve skutečnosti ale úplně prázdná. Tam skoro nic není, že jo? Z čeho je ta podlaha složená? Z atomů. Ty atomy jsou složené z jader a elektronových obalů. Ten elektronový obal, ten první elektron, kdybych zvětšil to jádro na velikost, dejme tomu, fotbalového míče, tak ten první elektron bude nějakých 5 až 10 kilometrů daleko. Mezi tím je pusto prázdno. A kdybych si zvětšil to jádro, jak vypadá, tak to jádro je složené z neutronů a protonů. A ty neutrony a protony jsou složený z malinkých kvarků, o kterých se domníváme, že mají rozměry menší, jak 10^-18 metrů. Čili v podstatě ta látka je prázdná a já se s ní nepropadnu jenom proto, že jsem tvořen elektrony, které elektromagneticky interagují s tou podlahou. Kdybych v sobě neměl nabité částice, tak bych tady prohučel skrz. Ta látka je pro mě prázdná. Takhle prázdná je třeba pro neutrina. To jsou částice, které velice dobře známe a neutrino proletí naším tělem, proletí celou Zemí, aniž bychom si toho povšimli.
i teďko v této potemnělé místnosti každým centimetrem čtverečním vaší pokožky prolétne za každou sekundu 60 miliard neutrin, které vznikly vnitru Slunce. Čili takovýto obrovský tok neutrin tady je, aniž bychom o tom věděli, a oni s námi neinteragují a prolétají námi i celou země koulí. Ale jsou tady i další částice než neutrina, která neinteragují elektromagneticky, a to jsou ty částice temné hmoty. Neinteragují ani silnou interakcí. Kdyby interagovali silnou interakcí, tak budou interagovat s atomovými jádry. A taky bychom si jich všimli. Čili interagují slabou interakcí a samozřejmě gravitačně. A z gravitačních experimentů my o nich víme. To vzniklo v těch 30. letech, že se gravitačně tyto částice projevovaly. Dneska víme, že ta obrovská oblaka temné hmoty, která ve vesmíru jsou, dokonce deformují světelné obrazy vzdálených galaxií. A právě z deformace těchto světelných obrazů je možné zpětně dopočítávat, kde ta temná hmota je. Čili my o ní víme, že existuje, víme o ní z gravitačního působení, dokážeme ji velice dobře mapovat a zjišťovat, kde se nachází. Ta temná hmota vytváří takovéto struktury vláknité. Je to to, co je tady červené na tom obrázku. Je to 23% celku. Ta atomární látka je značena žlutě a to jsou pouhá 4% celku. A to je vlastně současný obraz našeho vesmíru. Ten vesmír je tvořen jakousi pavučinovou sítí, vláken temné hmoty, a tam, kde se ta vlákna protínají, tak svou gravitací ta temná hmota stahuje tu atomární látku a tam vznikají ty jednotlivé galaxie, které vidíme. Či až se budete dívat dalekohledem na nějakou velkou galaxii, tak věřte, že vidíte jenom malou část celku. Vidíte jenom tu atomární svítící látku. Ale nevidíte to křížení částic temné hmoty, které je vlastně zodpovědné za to, kde ta atomární látka je. Toto jsou výsledky numerických simulací, jak vypadá naše bezprostřední okolí, co se týče temné hmoty, která je markována červeně, co se týče atomární látky, která je značena žlutě. A je to velice zvláštní obrázek, na kterém si člověk uvědomí, že ta atomární látka je v naprosté menšině a že ten vesmír je tvořený úplně něčím jiným, než jsme si desetiletí a staletí představovali. V tuto chvíli máme na Zemi asi 30 detektorů temné hmoty a zatím jeden jediný z nich, detektor DAMA pod horou Gran Sasso, už asi 10 let identifikuje jakýsi signál, který by mohl znamenat částice temné hmoty. A samozřejmě jeden experiment není žádný experiment, a tak se k tomu vědecká obec stavěla velmi, velmi skepticky, ale v loňském roce se historicky poprvé přidali další dva experimenty. Experiment CREST, který je také pod horou Gran Sasso, což není dobře, že jo? Samozřejmě, když jsou tu dva experimenty ve stejném místě, tak ten signál může být způsoben třeba nějakým radioaktivním pozadím. Na druhou stranu se přidal v roce 2011 ještě třetí experiment, americký experiment v dole Soudan, takže v tuto chvíli jsou tři experimenty na světě, které mají pozitivní detekci a zdá se, že jsme velice blízko tomu objevit ty částice temné hmoty. Ono samozřejmě, oni procházejí země koulí, ale z těch tisíců miliard, které procházejí každým centimetrem čtverečním, se občas některá v tom detektoru chytne. A to se zdá teda, že se děje právě v tuto chvíli a že ty částice, kterým říkáme WIMPy, což je zkrátka Weakly Interactive Massive Particles, slabě interagující hmotné částice, že jejich objev je na dosah. Poslední z těch milníků, o kterém bych chtěl hovořit, se vrátíme do roku 1998, kdy byl učiněn velice zajímavý objev. Měřit vzdálenosti ve vesmíru, to je docela obtížné. Na malých vzdálenostech, třeba ve sluneční soustavě, můžete použít radarové odrazy, trigonometrii, to je bez problémů. I na nějakých středních vzdálenostech blízkým hvězdám
není problém určitě jejich vzdálenost, třeba z toho, že ty hvězdy opisují na nebi takové malé elipsy, což je způsobené vlastně tím, že Země obíhá kolem Slunce a z různých pozice na tu hvězdu díváme proti pozadí z různých směrů. U blízkých galaxií je možné použít cefeidy, což jsou proměnné hvězdy, u kterých závisí jejich svítivost na jejich periodě. Takže ze změření periody té cefeidy a jasnosti, jaký vidíme, se dá dopočítat, jak je daleko ta mateřská galaxie. Ale u vzdálených galaxií, které nás zajímají nejvíce, když sledujeme historii vesmíru, tak tam v podstatě velmi dlouho neexistoval žádný přesný způsob odhadu vzdálenosti těch extrémně vzdálených galaxií. A ten způsob se našel na konci 20. století, a jsou to supernovy typu 1A. Jsou to jakési standardní svíčky, které když zasvítí neboli explodují, tak explodují vždycky podobným způsobem. Ty supernovy typu 1A, to je totiž dvojhvězda, kde jednu složku té hvězdy tvoří bílý trpaslík a druhou složku nějaká jiná hvězda. A ten bílý trpaslík, to je závěrečné stádium vývoje hvězdy, je složený z elektronů, které se kvantově odpuzují a tím ho drží proti gravitaci. Takový bílý trpaslík může být veliký asi tak jako naše zeměkoule, ale přitom má hmotnost jako naše Slunce. Čili je to nesmírně, nesmírně hustý útvar. Těch bílých trpaslíků známe relativně velké množství, ale víme, že mají mez stability, která je rovná 1,4 hmotnosti Slunce. Nad tuto mez je ten bílý trpaslík nestabilní. Čili všechny ty bílí trpaslíci mají hmotnosti do 1,4 hmoty Slunce. Té mezi se říká Chandrasekharova mez. A to je právě zajímavé, protože když je ten bílý trpaslík součástí dvojhvězdy a z té druhé složky na něho přetéká látka, tak on nabaluje na sebe tu látku a postupně tloustne a tloustne. A jednou překročí těch 1,4 hmotnosti Slunce a exploduje. Exploduje gigantickou explozí, které říkáme supernova typu 1A. V podstatě je to termojaderný výbuch, protože to, co na něj přichází, je palivo bohaté na vodík. A tato exploze je jakási normovaná exploze, podle které se dá poznat, jak daleko ta mateřská galaxie nebo i ta supernova je. Takže co je důležité sledovat, jsou galaxie, kde v horní části vidíme galaxii před explozí supernovy, v dolní ta samá galaxie supernova, která v ní explodovala. Stejný obraz tady nebo tady. A je-li to supernova typu 1A, což se dá poznat z jejího spektra, z jejího typu svitu, tak se snadno z její jasnosti na obloze určí vzdálenost, a to vzdálenost nejenom té supernovy, ale i té mateřské galaxie. Pak už stačí u té mateřské galaxie pořídit spektrum a zjistit, jak rychle se od nás vzdaluje. Co více si přát, než mít spoustu dalekých galaxií a vědět o nich za prvé, jak jsou daleko, a za druhé, jak rychle od nás expandují. Tím můžeme ověřovat i kosmologické modely a na konci 20. století to dělalo několik vědeckých skupin a dvě z nich, jedna vedená Adamem Riesem a druhá Saulem Permutrem, nezávisle na sobě dospěly na přelomu roku 98-99 k katastrofálnímu poznání, že náš vesmír expanduje zrychleně. Proč katastrofálnímu? Protože do toho roku 98 by každý přísahal, že za expanzi vesmíru je odpovědná gravitační síla. Jenomže gravitační síla je přitažlivá síla. A jestliže vy tady vyhodíte něco do vzduchu, což nedělejte, protože tady tma, pomlátili byste se, tak když vyhodíte nějaký předmět, tak ten předmět nikdy se nestane situace, že by letěl od vás rychleji a rychleji. To prostě nejde. Gravitace je přitažlivá a ten předmět bude jenom brzdit. A najednou něco takové vesmíru pozorujeme. Ten vesmír expanduje rychleji a rychleji, přestože tady existuje gravitační síla, která je přitažlivá. Takže od toho roku 98 je tady jasný závěr, že totiž za expanzi vesmíru není odpovědná gravitační síla. Je to něco jiného, něco nového, co neznáme. A pracovní název pro tu novou entitu, která zodpovídá za expanzi vesmíru, je temná energie. Či pozor, rozlišujme, temná hmota, to jsou částice, po kterých paseme od 30. let 20. století,
u temné hmoty víme, že vytváří vlákna, že vytváří struktury, že je zodpovědná za to, kde vznikají galaxie. Či temná hmota je relativně poznaná součást našeho vesmíru a je to už kousíček od toho, že bychom zjistili, co to je za částice. Kdežto temná energie, to je jakési fluidum, které prostupuje celý vesmír a rozfukuje ho. Nemá žádnou strukturu. Dokonce při té expanzi se ze současných měření nemění ani příliš hustota té temné energie. Takže je to velice prapodivná entita a chápejte to pouze jako název, pracovní název, kterému se musí dát nějaký fyzikální mechanismus, co to je. Takže představa našeho světa do roku 1998 byla, že ten svět expanduje. To jsme věděli od roku 1929 od Edwina Hubbla. Mohli jsme špekulovat o tom, zda bude expandovat pořád, nebo zda začne v budoucnosti kolabovat. Ale i kdyby expandoval pořád, tak by to pořád byla bržděná expanze. Kdežto od roku 1998, což je ten poslední obrovský milník v kosmologii, je zjevné, že ta expanze je zrychlená a tudíž tady je cosi, co ten vesmír rozfukuje. Nepřišlo se na to ve finále jenom z těch experimentů s supernovami typu 1a, ale ukázalo se, že stejný výsledek plyne i z analýzy fluktuací toho reliktního záření, o kterém jsme si povídali, z toho plyne stejný výsledek, že je tady složka, která rozfukuje vesmír a že jí je zhruba 73%, zhruba 3/4. A pak se na to přišlo ještě z jiného úhlu pohledu z velkorozměrových struktur vesmíru. Z toho, jak ten vesmír vypadá na těch největších škálách, do jakých vláken a stěn se formují galaxie a kupy galaxií a opět podle numerických simulací to rozvrstvení, které pozorujeme, je přesně kompatibilní s tím, že tady jsou zhruba 3/4 entity, která ten vesmír rozfukuje. Takže máme vlastně 3 nezávislá pozorování z různých oblastí přírody. Jedno jsou supernovy typu 1a, druhé reliktní záření z konce velkého třesku a třetí velkorozměrové struktury vesmíru. A všechny tři tato pozorování vedou na závěr, že ve vesmíru je 3/4 složky, která ho rozfukuje. Co ta složka je? Jak jsem říkal, pracovní název je temná energie. Je to v podstatě něco, jako když lékař najde pacienta, který trpí nějakou neznámou chorobou a ten lékař tak vidí, že ten pacient do týdne umře a nemůže mu to říct, to je nehumání, že jo? Jak se tak na vás dívám, tak mi tady za týden umřete v té nemocnici. Tak ten lékař svolá konzílium s ostatními lékaři, teda zjistí, že objevili nový typ choroby, tu chorobu pojmenují, nejlépe po někom významném a nějakým cizím názvem, aby mu nikdo nerozuměl. A pak řeknou milému pacientovi, vy máte tu a tu nemoc, sami budeme dělat všechno pro to, aby jsme vás uzdravili. Že? A pacient za týden umře a je strašně spokojený, protože vlastně mu nic neřekli. Takže stejně to dělají fyzikové. My jsme tu chorobu vesmíru pojmenovali temná energie, ale je to pouze pojmenování choroby a hledáme, co by to mohlo být. To hledání zatím je neúspěšné. V každém případě víme, že jsou tady dvě protichůdné síly. Je to ta temná hmota, která gravitačně ten vesmír stlačuje a stahuje a snaží se tu expanzi brzdit. A pak je to temná energie, která funguje tady na těch naivních obrázcích jako nějaký balónek nafouklý heliem a který za to tahá a snaží se naopak ten vesmír rozepnout. A v těch počátcích, těch prvních 5 miliard roků, vítězila ta temná hmota, která ten vesmír brzdila v té expanzi. Ale ta expanze přece jenom trošičku probíhala, byť bržděná, a jak ta expanze probíhala, tak vlastně ta temná energie, její množství rostlo a rostlo, až převládlo, a to je ten dnešní stav, který trvá zhruba od poloviny historie vesmíru, že ta temná energie za to tahá dominantně. Kdybych měl historicky rozdělit tedy éry našeho vesmíru, jaké tady byly, tak ta první éra to byla éra záření, těch prvních 400 000 roků, kdy ve vesmíru dominovalo záření. Potom následovala éra látky, kdy tady dominovala látka, ať už atomární nebo temná hmota.
A od nějaké poloviny, od nějakých 5, 6, 7 miliard let, tady dominuje temná energie. A to je to dnešní období, období temné energie. Protože je to opět obrovský milník a velice významné objev zrychlené expanze vesmíru, tak za to byla udělena Nobelova cena pro rok 2011. Ode dneška už to není poslední Nobelova cena, dneska byla oznámena udělení Nobelovy ceny další, čili je to předposlední z loňského roku. Adam Ries, Brian Schmidt a Sal Perlmutter získali Nobelovu cenu za objev zrychlené expanze vesmíru a za tedy objev problému temné energie v roce 1998. Jak se s tím dnes vypořádáváme? Je několik možností, co by temná energie mohla být. Těch modelů, co by mohla být, jsou desítky, ale tři z nich v podstatě jsou přijatelnější. Asi nejpřijatelnější je, že jde o nějakou formu kvantových projevů vakua. K tomu se za chviličku vrátím. Další možnost je, že jde o novou v pořadí pátou interakci, kterou jsme právě objevili. A pátá interakce, pátá esence, kvintesence, tak tomu se říká kvintesence. A další z možností, která by mohla být také relativně pravděpodobná, že tomu moc nerozumíme a že ten vesmír na těch velkých škálách se gravitačně chová jinak, než se chová na malých škálách a že ta naše teorie gravitace prostě neobsahuje takovéto chování a že je třeba jí předělat. Čemuž se usilovně samozřejmě fyzikové brání, protože současná teorie gravitace, obecná relativita, pochází z dílny Alberta Einsteina. Je to jedna z těch nejdokonalejších teorií, které máme k dispozici a která je potvrzena mnoha a mnoha experimenty, takže by bylo škoda bourat takovouto krásnou stavbu. Většinou se teda domníváme, že to nějak souvisí s vlastnostmi vakua a k tomu bych se v závěru přednášky pokusil říci pár věcí. Jestliže budeme sledovat svět na mikroskopické úrovni, tak jeho chování je naprosto odlišné od chování makrosvěta. V makrosvětě, když budu měřit, kde se nachází fotbalový míč, no tak to udělám bez nejmenších problémů a tomu míči žádným způsobem neublížím. V okamžiku, kdy to bude malý elektron, tak je to úplně jiná situace. Ten akt měření, ten malý elektron může velice významně ovlivnit. Jestliže si na fotbalový míč posvítím světlem, no tak to světlo mu nic neudělá. Když si na ten elektron posvítím světlem, abych viděl, kde je, tak stačí jeden jediný foton a ten elektron už bude jiný než předtím. Výsledkem tohoto je, že nelze vlastně nikdy současně změřit polohu a rychlost tělesa. Kdyby se mi to povedlo, tak bych to těleso neovlivnil, což není možné. Je to jeden ze základních zákonů světa malých rozměrů. A ten nás vede třeba k novému pojmu absolutní nuly. Teď rozumím teplotní. Jestliže máte různě horká tělesa, tak asi všichni nějak tušíme, že teplota těles souvisí s tím, jaký je tam chaotický pohyb atomů a molekul. A teďko ta první představa, která je jasná, budeme snižovat teplotu, ten chaotický pohyb ustává, no tak nejjednodušší je říct, že absolutní nula je okamžik, kdy ten chaotický pohyb ustane. Jenomže tohle mi nedovolují zákony kvantové teorie, protože kdyby ten chaotický pohyb úplně ustal a měl jsem třeba krystalickou mříž v té látce, tak ty jonty té látky by v té krystalické mříži stály na fleku, takže bych přesně znal jejich polohy a znal bych přesně i jejich rychlosti, ty by byly nulové. Ale to nejde v kvantovém světě. V kvantovém světě můžu poznat jedno nebo druhé, nikdy nemůžu znát oboje současně. Čili v kvantovém světě se ty krystaly i při té absolutní nule budou trošičku šmrdlat, trošičku se budou hýbat. Ty jonty v té látce, cokoliv tam je, říká se tomu nulové kmity. A to je veliký objev kvantové teorie, že absolutní nula tedy není stav bez pohybu, ale absolutní nula je stav s nejmenším možným množstvím pohybu, které nám dovolují kvantové zákony. A proč jsem udělal tuto odbočku k teplotě? Protože úplně to samé platí o vakuum. My bychom chtěli říci, vakuum je to, kde nic není, že jo? To je to nejjednodušší definice, kde nejsou žádné částice, žádná pole. Jenomže to zase nejde, protože pole, třeba elektromagnetické, se chová jako ta částice, má určitou energii, má určitou hybnost. A nemůžeme současně mít pole, které by mělo nulovou hybnost
a které by mělo nulovou hodnotu. Je to to samé jako u těch iontů v té krystalové mříži. Čili i ve vakuu vždycky musí být nějaká pole, nějaké fluktuace polí, které se třeba projeví tak, že tam z ničeho vznikají a zanikají páry částice, antičástice. Takže z pohledu kvantového světa vakuum nemůže být prázdné a musím zase tu definici změnit a říci, ano, vakuum je stav světa s nejmenší možnou energií, kterou mi dovolí zákony kvantové teorie. Stav s nejmenší možnou energií, ale ne nulovou. V tom vakuu vždycky budou nějaká pole, nějaké částice. A dá se celkem jednoduše ukázat, že takovéto vakuové fluktuace, které by tam mohly být a které mohou vypadat tak nějak jako na tomto obrázku, to je vlastně pohled na současné vakuum, kde vidíte, že ne, že by tam nic nebylo, ale něco se tam mrská, nějaké různé fluktuace polí. A tohle to by mohlo být zodpovědné za expanzi našeho vesmíru, za tu zrychlenou expanzi. Že najednou tady se ukazuje, že expanze není skutečně gravitační záležitostí, že je to záležitost kvantového světa, takovýchto polních fluktuací, které ten vesmír expandují. Jestli je to pravda nebo ne, to se v tuto chvíli ještě úplně neví. Nicméně jeden z těch objevitelů, který za to dostal Nobelovu cenu, konkrétně Saul Perlmutter, v těch výzkumech velmi usilovně pokračoval dál a scháněl všechna možná data z těch tří úhlů pohledu, o kterých jsme hovořili. Jemu se podařilo sehnat ze supernov typu 1A 719 měření, ze kterých nějaká 550 bylo použitelných, což už je úžasný vzorek. V tom roce 1998 měli k dispozici 30 měření, teď jich je přes 500. A jsou to měření, kde skutečně z té supernovy typu 1A se podařilo zjistit, jak daleko je vzdálená galaxie a podařilo se najít její spektrum. Čili ten kosmologický model expanze založený na těch supernovách typu 1A je už velice přesný. Potom poscháněl všechna možná data z fluktuací reliktního záření, která jsou dosažitelná do dnešní doby. A další věc, baryonové akustické oscilace, což je takový znešený název pro ty velkorozměrové struktury, pro co se vlastně ty prvotní fluktuace reliktního záření, v co se přetvořily za těch 13 miliard roků. A když všechny tyhle ty údaje, které ta jeho skupina dostala dohromady, čemuž se říká Supernova Cosmology Project, dali dokupy, tak získali takovýto obrázek. Pokusím se vysvětlit, co na něm vidíme. Na vodorovné ose je hustota veškeré látky. Látky jak atomární, tak temné hmoty. Na svislé ose je procentuální zastoupení temné energie. Takže ze supernov typu 1A získáme takovouto oblast, která je ve vesmíru přípustná. Z fluktuací reliktního záření takovouto oblast. A z těch velkorozměrových struktur takovouto oblast parametrů. A když se podíváte, kde se protínají ty oblasti, tak je to na 0,27, čili tady 27% hmoty. 4% atomární, 23% temná hmota, dohromady 27% hmoty. A na svislé ose se to protne na 0,73, což je 73% temné energie. Čili tento obrázek se zdá, že z těch tří experimentů potvrzuje velice dobře ta měření z roku 1998. Nicméně Saul Perlmutter se spolupracovníky šli ještě dál a pokusili se z těchto tří sad měření zjistit parametr, kterému se říká W. Ten je tady na svislé ose a ten W parametr, to je vlastně koeficient úměrnosti mezi hustotou energie a tlakem. A kdyby ten parametr byl, nedej bože, roven minus jedné, tak to podle teoretických představ souvisí právě s těmi vakuovými procesy v kvantové teorii. A když se podíváte, kde se protla všechna ta tři měření ze supernov typu 1A, z fluktuací reliktního záření a z velkorozměrových struktur, tak to vychází zhruba na té minus jedničce. Jestli je to přesně minus jednička nebo ne, to se uvidí, až teďko budou zpracovány ty výsledky sondy Planck, tam se posuneme dále. Ale kdyby to byla ta minus jednička, tak za tu temnou energii a za tu zrychlenou expanzi vesmíru odpovídají kvantové procesy ve vakuu.
Já si myslím, že to byl poslední slide prezentace. Takže jsme vlastně prošli určitě ne všechny oblasti kosmologie, ale snažil jsem se vzít těch několik málo událostí, které skutečně dramaticky ovlivnily naše názory na vesmír. To první byla bezesporu objev expanze vesmíru Edwinem Hubblem v roce 1929, protože to, že vesmír expanduje, to je něco úplně nového. A to poslední je ten rok 1998, objev zrychlené expanze, to je zase něco jiného, protože zrychlená expanze to je temná energie, nikoli gravitační síla. A potom ty experimenty z roku 2000 s kvarkovým gluonovým plazmatem, kdy jsme na jednu kosmologii přesunuli do našich laboratoří. To si myslím, že jsou ty skutečné milníky naší kosmologie, které znamenaly změnu našich znalostí, změnu stylu výzkumu a hluboké pochopení našeho vesmíru. A dneska ta situace vypadá skutečně velice, velice dobře. Od dob, kdy Abbé Lemaître v podstatě jenom tušil, jak by ten svět mohl fungovat. Dneska jsme schopni to ověřovat experimenty, ať jsou to experimenty z Hubbleova vesmírného dalekohledu, kdy se díváme na objekty mladší než 1 miliarda roků, anebo ať jsou to ty aktivní experimenty na největších urychlovačích světa, Relativistic Heavy Ion Collider nebo Large Hadron Collider, tak to jsou všechno posuny v našich znalostí takové, že dneska jsme oprávněni se bavit o tom, jak ten vesmír vypadal nějakých 10 na minus 13 sekundy po svém vzniku, což před 10, 20 lety by nebylo možné. Takže si myslím, že dnešní kosmologie se stala naprosto běžnou vědní disciplínou, která má veškeré charaktery jakékoliv jiné vědy a zkoumá ten vesmír s vysokou přesností a docela dokáže i předpovídat do budoucnosti, co se bude dít, jaký ten vesmír bude. Což tuto chvíli je velice špatné, byť jsem to řekl, protože dokavať nepoznáme, co to je temná energie, tak nemůžeme o té budoucnosti vesmíru samozřejmě hovořit, ale jakmile bude jasné, co to je temná energie a jaké jsou ty částice temné hmoty, tak se ten kruh uzavře a budeme schopni velice precizně predikovat do budoucnosti. Děkuji za pozornost.